Zdravím z tohle podcastu, moje jméno je Davskar a vítejte o projektu Triple G. Dneska se pobavíme o momentu a map managementu a nebude to jako to předešlé, nebude to tak odborné a bude to spatra takže to beru na one take a nebudu se trapošit s jiným napsaným textem nebo spíš svým napsaným textem, jak jsem dělal minule hodně se nad tím přemýšlel, byly tam takové ty otázky typu aby vás to nabudilo a abyste se do těch Warzone pustili a uvědomili si to je opravdu to, že to chcete hrát pro nějaký důvod nikoliv tam jenom random běhat a hrát to jenom pro zábavu nejen všichni to hrajou pro zábavu Myslím si, že hodně lidí se v tom chce zlepšit a tak by to mělo být. Nicméně, moment a map management. Začneme momentem, to je takový to základní téma, když prvně vkročíte do hry. Nejzákladnější prvek té hry je aim především. Ten aim prostě vás bude vést celou hru a je to nejzákladnější na to, abyste nějaký fight vyhráli a abyste tu hru vyhráli celou v rámci jednoho zápasu. Nicméně, k tomu je hodně spjatý moment, protože moment vám dokáže přidat nějaké procenta, aby se ten fight vyhráli. Můžete mít jakkoliv perfektní aim, ale když váš protivník má super moment, kdy vás dokáže nabejtit a potom například shoulder picknout s a poslat vám jedničku, tak v té situaci to vyhrál opravdu na aim, protože vás rozhodil, vy jste to potom aimem už nedokázali dotáhnout a prohráli jste. Není to jenom o tom běhat po Verdansku a Shift-Shift-CC nebo jak to máte nabindované. Není to jenom o tom slide cancelování, což slide cancel je ten nejzákladnější vlastně nejzákladnější uh, mechanika, co v tom momentu funguje, což znamená, že vy si vyresetujete double sprint, ve Warzone máte klasický sprint, když dáte jeden shift, potom máte double sprint, ten nemůžete využívat furt, tak ho resetujete právě, když dvakrát slidnete, dáte rychlej slide, takže CC, Tomu říkám. A potom Shift-Shift, protože si zase nahodíte double time. Dá se to načasovat tak, že vy si zapamatujete to časování, a vlastně dáváte ten slide přímo, kdy vám ten double time končí, protože už to tušíte, už to máte naučený, už to v mozku máte nějak zakódovaný, už si to pamatujete. V rámci, v rámci tohohle, když neumíte double sprintovat, dá se ta hra hrát, ale. Nejste časově efektivní, jak to říkám já rád. Časově efektivní znamená to, že vy nevyužíváte celý ten potenciál toho času, co v tom Warzone máte, v tom jenom zápase, a můžou vás ty sekundy prostě připravit o nějakou lepší pozici, či o to zabít nějakého hráče nebo změnit pozici tuhle chvíli, když už teda dejme tomu, že umíte perfektně slide cancelovat, co znamená máte furt ten double sprint, měli byste se naučit například shoulder pickovat, což znamená to, že když vy víte, že nepřítel třeba před vámi, a víte o něm a on o vás taky, tak vy v tuhle chvíli svým momentem co můžete udělat, když máte defaultní moment a nedokážete nějak přemýšlet vlastně to píknete a v tu chvíli ten protivník vás patří a může vás zabít, je to velice jednoduché nicméně vy píknete celým tělem ven, jste celý vidět, ale on má tu lepší pozici přece, on stojí na místě, on na vás míří, proč byste tohle dělali vy toho momentu můžete využít tak, že to v shoulder piknete, což znamená tady, že tam jenom strčíte rameno, on začne střílet a v tu chvíli byste neměli vylejzat ven, ale zkusit změnit pozici. Jestliže pozici není možné změnit, můžete například toho hráče o vlastně o baitnout, takže on po vás začne střílet, vy vlastně nedostanete hit, protože jste tam ukázali jenom rameno nebo jenom kousek část těla obrovský, ale instantně ta animace šla zpátky, takže jdete D s double timeem Hned to otočíte zpátky, on po vás začne střílet, a teď je ta možnost. Buď změnit pozici, jestli máte možnost, tak určitě změnit pozici, po případě o, se otočit a zahrát to velice agresivně, což znamená vyběhnout tam ve slajdu a vyslajdovat to na konci, kdy vy zrovna jakoby vyletíte, tak nahoru, protože on vás neuvidí na headshot levelu což znamená, když vám míří přímo na hlavu, to byste měli dělat všichni, takže jestli nemíříte na headshot level, což znamená, nemířte do země, mířte vždycky tam, kde ten hráč může mít hlavu, vždycky prioritně. Měl jsem tady hodně dotazů, proč bych neměl mířit na tělo, protože když střížíš do těla, trvá to delší dobu, je to úplně jednoduchá odpověď, jo? Takže v tu chvíli určitě Vždycky ten hráč, jestli je lepší, tak míří na hlavu, protože vás může co nejefektivněji a nejrychleji zabít. V tu chvíli vy to potřebujete nějak změnit, potřebujete tedy změnit svůj headshot level, aby to ten hráč nečekal, on to čekat nemůže. V tu chvíli, kdy vy slide, slidnete, kam on míří, tak vy svůj headshot level máte o dvě úrovně níž, protože máte vlastně když stojíte, kraučujete a ležíte. A vy, když slajdujete, tak jste napomezí toho, že vlastně ležíte a napomezí toho, že kraučujete. Takže ho můžete pušnout tím, že vlastně slajdnete a začnete po něm střílet. Jo, zrušíte tu animaci, instantně jdete do ADS, začnete teda mířit a hned už po něm střílíte. A v tu chvíli jste zahráli agresivní push a dokážete toho hráče nějak obehrát. Bohužel v této situaci nastává ta chvíle, že se může stát, že ten hráč vás i přesto ustřílí proč Mohlo vám selžít, selhat ten největší faktor a to je ten aim, o kterém jsem mluvil. Vždycky ta hra bude o aimu, vždycky. Ale jestliže oba dejme tomu, že máte stejně dobrý aim, tak on hraje na tu pasivnost. On prohraje na ten svůj moment, protože on nepřemýšlí nad tím, jak by to mohl zahrát, jak by mohlo využít svoji pozici nebo svůj moment na to, aby vás vlastně přehrál, aby nad vámi vyhrál, aby dominoval svým playstylem. Vy víte, že je pasivní, takže ho pušnete agresivně, on to nejspíš prohraje, protože není zvyklý na takový agresivní style a třeba i začne mířit kaminám, či bude otočený, už to nevíte a může tato situace nastat. Takže určitě změnit pozici svým momentem, takže slide cancelem hned změnit třeba na jiný pík což znamená na jiný, na jiný úhel, na, jiný, na jinou pozici a i hned ho začít střílet. Jo? Takže ten moment je hodně důležitý, protože jakmile vy budete hrát tím stylem, že nebudete se rychle pohybovat, nebudete slide cancelovat, tak ten hráč má hrozně moc času na to, co uvědomit si, co se děje. A to vy nechcete. Vy chcete hrát ofenzivní hru, která vám dá nějaké adventy, co znamená, ten hráč musí být v presu musí být časově prostě tlačený a i pozičně. A to vy docílete tím perfektním momentem, což i třeba s momentem je zpětý power looting, tomu říkám, asi tomu říká i hodně hráčů takhle, je to efektivní lootování v rámci toho, abyste právě nestráceli čas, já vezmu, já se i tohle téma rovnou k tomu momentu, protože to je s tím už se zpětý a nechci o tom dělat triple G asi o, samotný, protože by to bylo docela nakrátce, tak vám rovnou vysvětlím, co to je. Dějme tomu, že teda o, umíte slant cancelovat, umíte využívat svůj moment na to, například ten slide, po případě o, brát jiný cover nebo jiný peak o, na toho protihráče, tak o, v tuhle chvíli, když už tohle teda umíte, o, tak už se musíte rozhodnout, co dál vlastně vám ten moment může přinést. Když mluvíme o tom časovém, jak být efektivně čas, efektivní, vypadlo mi to slovo, jak jsem to krásně použil na začátku, jak být efektivní v časovém pomezí, když to řeknu takhle, tak je tam, je tam to téma právě looting, power looting. Power je to, že vy dokážete rychle lutit, aniž byste se skoro zastavili. A to je hrozně důležité v rámci open landingu, když tady skáčete na začátku hry, tak tam vám to dokáže hrozně moc situací vyhrát. Kvůli tomu, že rychle slutnete zbraň, dokážete hned zabít hráče, aniž by on stihnul lutnout jinou zbraň. Takže Pavel je takový to, že Naběhnete do budovy, už předem celá víte, kde ten nut bude, dá se to naučit, ty baráky to mají furt dokola, nikdy to není jako úplně random, takže to je většinou furt dokola, takže se to dá jako naučit, s tím, že kreaty slyšíte, takže v tu chvíli, když slyšíte nějakou kreatu, instantně běžíte s tím double sprintem nejradši, nejlépe tedy, a v tu chvíli otevřete kreatu a berete jenom to nejdůležitější, což znamená, když běhnete poprvé do bráku, tak instantně mačkáte F, abyste to co nejrychleji vybrali, aniž byste dělali to, co dělají průměrní hráči, dejme tomu, že naběhnou k té krejtě, otevřou ji a následně sledují, co v ní je. To končím způsobem, že prostě si prolíží, jaká to je zbraně, jestli to chce pěknou nebo ne. U, vždycky berte v té první brně, co tam všechno je. Instantně prostě naklikejte, běžte dál nepřemýšlete nad tím. Jo, můžete přemýšlet totiž nad tím, když běžíte. A tam ten čas nebudete ztrácet, protože vyběžíte na další bod, který vám něco přinese. Peníze, armory, gazmasku, gaz selfko a tak dále. Takže přemýšlejte nad tím, až se budete pohybovat. Ale nezapomeňte vlastně přemýšlet o tom, kde ty protihráči můžou být. Tam furt musí jít nějaké, nějaké to přemýšlení, o, jak vyhrát tu hru a co se právě děje v té hře. Nesmíte nikdy nepřemýšlet, protože jestli že přestanete přemýšlet, tak nebudete přemýšlet nad tím, abyste měřili na headshot level, abyste dávali double sprint a tak dále. Ono se vám to je, jakoby jednou za nějakou dobu se vám to stane automatickým, což je dobře, že míříte na headshot level, že slide cancelujete automaticky a dáváte double sprint. A že máte power, power looting, že vlastně instantně běháte ty baráky, máte ty baráky co nejrychleji zlutí a tak dále. Je to třeba dobrý si to nacvičit v tom plandru, kdy vlastně vyběháte po barácích a snažíte se je co nejrychleji vyloutit a vždycky z nich odejdete. Jo, potom. Takže si dáváte jakoby na stopky prostě na čas, protože tak by to mělo být. V tom baráku se nechcete zdržovat, nechcete tam být dlouho a nechcete, aby vám to trvalo. Já se akorát napiju, tak jenom chviličku, protože mluvím docela v kusách, sami vyschlo tak takzvaně, tak jenom chviličku. Uslyšíte moje pití. Takže když už se vám to stane automatickým, tak je to super. Ale jak jsem říkal, nikdy nepřestanete na tím přemýšlet, protože i to, co je automatický, se může stát někdy, že na to zapomenete a neděláte to. moment jako takový se dá natrénovat hodně rychle. Není to jako aim, není to jako týmová spolupráce, není to o naučení o, positioningu správného, o, naučení lokací a tak dále. Je to něco, co se naučíte asi nejrychleji, dle mého názoru, protože to jsou lehké techniky, které se umí naučit, může naučit každý, jak na konzoli, tak i na počítači. Ale je to nejzákladnější. O, je to třeba vidět u těch proměrných o, hráčů, kteří třeba používají ty cheaty, o, tak cheatra za mě poznáte o, z jednoho prostě důvodu. Hráč, co má perfektní aim a nemá ty ostatní faktory, jako moment, map management a tak dále, tak o, je hrozně velká šance toho, že může být cheater, protože má hrozně dobrý aim, ale v té hře jakoby, ten aim musíte získat tím, že buď dlouhodobě hrajete FPSka, třeba jako já, protože já jsem dlouhodobě hrál FPSka, a potom následně mám i odehráno vlastně hodně i na Warzone, tak v tu chvíli už vlastně o, je tam to spojení toho, že jsem v hodně hrách držel ten recoil, ale je tam i o, to, že dlouhodobě hraju Warzone. Jo, já, když jsem šel do Warzone, tak jsem byl dobrý hráč, ale nebyl jsem nejlepší, neuměl jsem mu a tak dále, ale efektivně jsem se to nej, nejrychleji naučil od těch nejlepších, když to řeknu. Což je i pravda. Pardon, chat. <laughs> Takže, takže to je přesně o tom, si tohle uvědomit, že ten moment, moment je opravdu důležitý. Já vám to rvu do té hlavy, kdo to, kdo, kdo, to už umí automaticky tak super. Palec nahoru pro vás. Ale uvědomit si to, že tím, že tím momentem fakt můžete vyhrát tu situaci a že je to ten velký prvek. Ten Pavrolu, ten k tomu už patří, ten už má být prostě automaticky od té doby, co to hrajete. Nicméně, když to u nikoho nevidí, tak se to nemáte jak naučit, takže kvůli tomu vám to říkám. S powerlootingem je i spojený, spojený to, co máte lootit. Teď v momentální době se vyplací brát Double Far, za mě vždycky, když máte ten, když máte ten základní, základní vlastně loot ze země, z těch beden. Z toho důvodu, že to má nejmenší time to kill co znamená čas zabití. je to nejvíc efektivní zbraň ze všech, co padá. Co znamená i šedivý far, i zelený, tak i modrý s tím skoupem je úplně úžasný. a beru vždycky dva nejradši, když je mám k dispozici, protože. Doporučuji asi ty začátečnické fighty z tohohle důvodu, že právě máte ty fary například hrát spíš na blízko, než, než, na ten mid distance a na ten long distance, protože snipy nejsou dobrý, co teď v momentální době padají. A jediný, pardon, se omluvám, telefon. A jediný, co mě napadá v rámci mid-distance, tak je tam asi jenom M16. A vlastně Blue o, Blue byl to s Red Dotem, jestli se nepletu a myslím si, že se nepletu. Um, potom je teda ten map management ten je, ten, je, ten je asi jakoby těžší určitě vodost. Tam je to, tam se prokáže to, jak dlouho Warzone hrajete, jaký máte ty zkušenosti, kolik máte nahraných her a tak dále. Uh, Uvědomat si to, jakou máte zónu a uvědomat si to, jak ji použít pro svoji výhodu a aby se z ní nejvíc těžili například high ground, když máte high ground v nějaké zóně, dejme tomu, že máte už čtvrtou, pátou zónu, která už je teda jakoby víc maličká, pardon, chat, <laughs> furt odbíhám, uh, tak v tu chvíli vlastně vy si musíte uvědomit, kde je ten high ground v té zóně a využít to. Tam je hrozně důležitý prostě vzít ten high ground, protože ono, když vám nepadne ta zóna, tak vy z toho, když jste v pozici pod high groundem, tak už nechcete jít ze zónou do high groundu. Tam jakoby 50% už kvůli lokaci a kvůli pozici můžete prohrát, jo, tu zónu, což už je pro vás nevýhodný, je to hrozně velký faktor, který vám dokáže rozhodnout o tom, jestli to prohráte nebo vyhráte. Neříkám, že vám to vždycky musí prohrát, ono stačí pár stonů, dobrá hlava z karky a už to pušnete, ten hanground. Jo. Já mluvím o tom, jak vy si můžete přidat dost jednoduchý prvek pro to, aby vy byste to dokázali vyhrát, tu zónu. Takže vždycky si hlídejte zónu, Vždycky koukejte, kam padá další zóna a koukejte, do jakých lokací. Jestli víte, že nějaká lokace se vám hraje lépe, my třeba o, já už asi. Půl roku aktivně o, se vyhýbám downtownu. Downtown nehraju, nepreferuji ho, nevyhovujeme, nedokážu v něm hrát. Vím to o sobě a děláme to celé, teda s celým týmem, že do něho absolutně nechodíme. Co znamená, že když je tam zóna, tak my to hrajeme nejvíc jakoby safe, nepušujeme to, protože ty lokace neumíme pušovat a neumíme hrát. Takže proč bychom to hráli agresivně, když to můžeme hrát jako pasivně a víme, že tu větší šanci máme na tu výhru. Takže určitě si vyhýbat lokacím, který vy nemáte rádi a radši hrát tedy lokace, které už jste mnohokrát hráli a víte, že, si tam, že tam budete víc jistější sami sobě. V tu chvíli, když bude pokračovat další a další zóna, tak opět zase vybírat ty lokace lepší, jak v rámci třeba chodit mít na open field, bejt furt vlastně za nějakýma překážkama v rámci kamenů, v rámci beden a tak dále, abyste měli furt nějaký ten cover. Ten cover v rámci jako momentu je taky důležitý, tam byste měli být vždycky v kavrou, nikdy neběhat na open fieldu, protože nevíte, jestli vás, na vás někdo míří třeba s karkou, v tu chvíli, kdy teď třeba je Google variablskou, kdy na to úplně hrozně moc umíráme, kdy toho hráče nevidíte, nevidíte ten odlesk vlastně, když on míří tak ten open field vás může zabít tímto a nevíte, kde jsou ty protihráči, když nemáte UAV a tak dále. Takže v tomhle, v, tomhle, v tomhle je to horší, když neumíte ten, zone management a běháte o, třeba po kraji zóny a tak dále, ono se občas musí, ale vždycky přemýšlejte krok dopředu, vždycky kam ta zóna s větší pravděpodobností padne, o, jaká pozička je lepší zahrát, o, abyste tam měli cover, o, že to je víc ve středu té zóny, takže víte, že tam asi padne zóna a nehrát s takovým tím presem, že budete hrát zóna, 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 že budete jako po okraji a ono vás to bude furt tlačit a tlačit a tlačit, on potom potkáte tým, který tam bude stát a bude vás jako držet, a co vy? nemůžete se otočit a z něj pozici, protože na levou je tým, za váma je zóna a napravo máte úplný open a nevíte, jestli tam je taky někdo. A před váma je jediný hráči v budově. Jo, takže jako určitě nad tím jako přemýšlet, přemýšlet jako by kroky dopředu, nikdy nepřemýšlejte jenom nad aktuální zónou, ale i na tou další. A hlavně nad těma pozičkama. Ty pozičky jsou hrozně důležitý, o, jak s kavrem, tak i pozičně v týmu, například si prostě rozmístit týmy vedle sebe, abyste nestali všichni u sebe, kvůli tomu, že protivník by měl hrozně le lehký headshot level, když stojíte vedle sebe, ale více se třeba roz roz rozprostřít, a držet se, držet se dál od sebe trošičku. Nemyslím tím 100 metrů a tak dále, myslím to v rámci 15 až 20 metrů prostě od sebe, abyste se dokázali pokryt a po případě, abyste to zvládli rotatovat k sobě. Což znamená, abyste prostě dokázali využít ten čas efektivně, když jednoho noknou, tak abyste tam najednou tři naběhli nebo postupně se stanama nebo s, s flashema, s nějakýma granátama, s nějakým tím supportem. Přemýšlím ještě, co bych vám řekl. V tuhle chvíli ještě v shopu máme speciální vlastně forsight, který vám ukazuje všechny zóny. To se dá využít úplně lehce. To většinou kempnete jenom tu finální zónu, která potom širinkuje vlastně o, třikrát, jestli se nepletu třikrát nebo čtyřikrát. Myslím si, že teď čtyřikrát, jestli se nepletu. Máte tam vlastně poslední tu malou. Potom už se to vlastně o, pohybuje o, mimo mimo ten finální kruh. Už se to pohybuje buď nahoru, dolů, doleva a potom jsou vlastně tři. A. Ty vlastně jdou následně, takže před, obsadit ten předposlední, jestli hrajete jenom na vin a nehantíte ty po popřípadě když hrají, hantíte ty killy, tak hrát s tou informací a pracovat s ní, že prostě ok, nemůžeme to jít hantit sem, protože víme, že tam následně nebude zona a budeme mít prostě časový, časové, časové presum nějaké, takže nad tím taky přemýšlet o, ono je to potom o té praxi je to o tom, jak, jak moc budete hrát tak moc dlouho se tomu budete věnovat tam je to hodně důležité, protože tohle vás nejvíc naučí ta herní doba stravená vlastně ve Warzone. nikdo vás nenaučí to, co získáte tím hraním a tím, tou praxí vlastně, když na něco umřete, po případě, když na něco vyhrajete. Tam to nejlíp zjistíte a hlavně zjistíte to, co vám opravdu jako vyhovuje. Přemýšlím, že mi jsem se na něco nezapomněl myslím si, že ne, tohle je docela jako obsáhlý téma nicméně já jsem se snažil vysvětlit úplně všechno co nejjasněji a co nejpřesněji a to by bylo asi všechno, chat, to by bylo asi všechno jestli máte nějaké otázky můžete komentovat na YouTube po případě napsané na náš Discord takže po případě twitch.tv lomeno tam najdete můj Discord server kde se můžete na cokoliv zeptat O... Ostatní ty informace už jsou spíš takové ty, které si automaticky odvodíte. Já se nechci zahlcovat hodně informacema, mě už ani teď z hlavě nic nenapadá. A myslím si, že jsem řekl opravdu všechno podstatné. Tam potom už bude v dalších těch tématech, protože s těma dalšíma tématama už zase jiné te termíny jsou spojený. A nechci to rozbírat tady, ale chci to rozbírat v tom dalším, což bude, což bude další pátek, ten další podcast to Triple G takže asi tak, takže asi tak. Takže mi hoďte nějaký feedback na Discord, hoďte mi ho na YouTube, hoďte mi ho na Spotify. Nicméně děkuji vám za poslech a doufám, že se vám to co nejvíc líbilo a uslyšíme se další pátek. Díky moc.